Tak zápas ze Slaví jsme rozehráli dobře, potom Slávia otočila, co asi budeme dneska nejvíc vyčítat v rámci ztráty těch bodů? Nevím, nemůžu teď konkrétně jmenovat, kde nastala ta chyba. Určitě hráli výborně, myslím si, že první třetinu jsme nenastoupili podle našich představ, trošku jsme se potřebovali rozehrát, ale v druhé třetině si myslím, že jsme se zlepšili, bylo to mnohem lepší. A bohužel nevím, kde přesně nastala ta chyba, to si řekneme potom s klukama v kabině. Přesto je asi pozitivní, že i když to dlouho nevypadalo, tak jsme vždycky dokázali vyrovnat, že asi tam ta bojovnost byla. Hodnotíš to asi jako ten klad toho dnešku? To určitě jako je tam to velký plus, že jsme to nevzdali a že vždycky, když oni dali kola navíc, tak jsme ještě víc začali bojovat a snažili se to urvat zpátky a myslím si, že se to povedlo a to určitě jako bylo velký plus dneška. Slávě dala gol po tom, co si rozehrávalo toho mantinelu. Stane se to, ale mrzí tě to, nebo jak to vidíš teď zpětně? Býval bys tam nešel, kdyby se to dalo vrátit zpátky? Jo, určitě jsem neštvaný, je to blbej gol, beru to na sebe, tohle se, prostě se ne, by se mi nemělo stávat. Hold, stalo se a nevím, no. S tím teď už je pozdě něco udělat. Určitě nevím, jak bych to udělal, jestli bych to udělal jinak, to spíš se podívám taky na video, jaký bylo postavení hráčů a kam by, jinak bych to mohl odehrát, jestli pouze větší silou, a to je těžký teď říct. A ještě když se vrátíme k tomu gólu v prodloužení, tak jak jsi viděl tu situaci? Situace, bylo to rychlý krok, žil okolo brány, tam viděl jsem prostě nahrávku před bránou s osamocenej hráč, snažil jsem se vyjet prostě co nejvíc proti němu, ale trefil to dobře, myslím si, že jako tu střelu určitě trefil dobře, nevím, jestli jsem byl postavený trošku mimo jeho hůl, nebo jestli jsem stál správně, ale určitě jako ta střela byla výborná.